Tak a vítejte u další epizody. Tentokrát si tady s Tomáškem trošku poplkáme o našich budoucích závodech. Jako obvykle budeme plkat. Čus. Přesně. Tak kdo nás sleduje na Instagramu, tak ví, že vlastně oba dva se připravujeme na závody. Mhm. Tomáš nám udělal hezký jako jídelské, napsal tam pisek, že budeme závodit a tak, takže já to jděte podívat. Každopádně tady v té epizodě si tak trochu pokecáme o tom, proč nakonec závodíme, a co tak jako od toho plánujeme, co tak doufáme, co takové jako plány a cíle na tyhle závody nebo na zbytek roku. No. Vůbec kde budeme závodit a tedy. Takže uvidíme, pokud vás to zajímá, tak můžete zjistit, kde nás můžete potkat, Mhm. nebo kde se vyhnout, abyste nás nepotkali. To záleží. No a to nás dostává k tomu. Peťo, proč závodíme? Protože se nemáme rádi. Protože mě nějak nudil ten off-season, už je to nebaví. A je to takový hlavně, že tak jsme se plácali a hlavně tím, že jakoby pro mě to je kvůli tomu, jaký jsem měl prostě jakoby nepředpokládatelný život, že prostě jako jsem nevěděl se skijováním a ze vším, tak prostě tam nebyl žádný systém v tréninku. A nějak i teď prostě jsem psal dizertačku a prostě všechno bylo takový tréninky, všechny random, Tomáš se školou a s praxema random a všechno takový jako to. Říkám, kámo, nechceme nakonec teda závodit. On řekl, že no tak jo, to to potřásli rukou a hned jsme to začali litovat. Nutno podotknout, že mě Petr zaskočil opravdu nepřipraveného. Tak já jsem to už párkrát plásnul. A to bylo jako je nástřel. Ale tak se zeptal, no a Tomáš pro jistotu, aby se to nemohl vycouvat, tak se hned to rozhlásil, tak se hned přivázal do toho, že musí. Takže to. Každopádně vlastně naše příprava začala nějakých 9-10 týdnů závodu. 9 týdnů out. 10. No, 10. Protože teď je to 7,5. No. Takže 10 týdnů do závodu s tím, že jsme se rozhodli, že uděláme mistrovství Čech. Yes. Měly by to být západní Čechy. Západní Čechy v Karlových Varech a to je 23.9. Přesně tak. A takže tam nakonec budeme závodit s tím, že Tomáš už konečně půjde do 105 jako průměrný člověk. Teď už to můžu říct, pod 100 kg není chlap. Tomáš navážil 102,3 včera. 103,3 dnes. 103,3 dneska, no hezký. Každopádně, takže my si tam budeme závodit. Uvidíme u mě, i pokud já se dostanu na republiku, tak to je hodně otazníkový. Že jako úplně nevím, jako co by se muselo stát, abych tam chtěl závodit, protože republika je, že o měsíc potom. 28. No, měsíc a týden, měsíc a 5 dnů. Takže jako pro mě to je takový, že si říkám, jako pokud bych tam měl třeba jako reálnou šanci dostat někam dál, za nějakou nominaci nebo takhle, tak možná to udělám, ale asi úplně neočekávám, že jako to nějak bude, vidíme. Ale ty si říkal, že by si šel na Čechy, pokud se kvalifikuješ. No, na republiku. Já jsem říkal, že já bych klidně nešel, ale bylo mi oznámeno, že jestli se nominuju, tak prostě musím. Takže já musím, nemám na výběr, dá se říct. Takže Tomáš prostě bude snažit vysnout kvalifikační totál. Což je hodně těžký vzhledem k tomu, že se kvalifikuje na počet lidí. Musíš to nějaký třeba 550, to bys mohl tomu vyhnout. Ne, jako mě to je upřímně asi docela jedno. Já závodím si rád. Zjistil jsem tak nějak, jako, že mi to chybí taky. A
tím, že ty si vlastně jenom přišel a zeptal se, jestli budeme závodit, tak si mi dal takovou tu jako záminku říct fuck it, jdem do toho. A trefil si zrovna takový ten jako moment, kdy dobrá vlna přicházela, viď? Říkám, tak jdem, no. Jako, co mám dělat, viď? Jako Musím říct, ne, neřek. Tam jde o to, že ty závody jsou fajn a všechno. A jako já se nedivím to že jakoby ty si na tu republiku šel, že měsíc potom to budeš mít jako, že pořád relativní klid, budeš mít prostě školu a tak. Já prostě jakoby nevím, protože nechci se připsat do další, prostě budu dělat další soutěž, když nevím, jak to bude s prací a celkem jakoby s povinnostma, co budu mít, že první prostě budu muset asi vybalancovat život a pak si můžu dovolit dělat takovýhle jakože extra závody a takhle, ale uvidíme. Třeba mi to bude bavit, nebo třeba budu nasranej z toho, že mi to nevyšlo tak, jak jsem měl na oblasti a budu se muset jít opravit na republiku. Vlastně, tak jako ono jde o to, že pro mě ty závody jsou jako ve výsledku jako easy věc, viď? Já jediný, co udělám, tak já si jako teďka zařídím prostě razítko do karty závodníka čus. No zdravotce. Protože je to teďka jako daleko větší voser, co se týče, že vůbec se jako zařizování toho oddílu a takovýhle jako věci, což jako nejsou věci, které ty bys akutně jako nějak jako aktivně řešil, že jo, ale jsou to věci, které ti jako prostě i v té hlavě jako ležejí a jako reálně, já asi kdybych neměl takhle lehkou cestu a musel bych to řešit jako bez známých, tak to nedělám, tak se to vyseru. Jako reálně já jsem oslovil dva kluby a pokud by mi jeden z nich mi řekl, že nenabírají a pokud by mi ten druhý řekl, že taky ne, tak já nebudu jakoby hledat, jestli najdu někde klub, kde prostě nikoho neznám a takhle, zase mi tam to, a to fakt předtím, jako to mi tak nezáleželo. Ale právě, že oni mě chtěli, tak říkám, tak jo, tak bylo to velmi rychle vyřešený. Teď jsem poslal všechny papíry zpátky, teď jenom čekám, až mi přijde zpátky jakože buď ten formulář na zdravotku, anebo registračka, abych se dal razítko od doktora a hotovo. Takže jako taky to zase takový peklo není, no, ale uvidíme, jak to všechno bude. Uvidíme, jak to bude s prací. Pro mě ještě pořád ty závody jsou, že tam je takový jako 5% šanci, že to prostě nepojedu. Že tam prostě nepůjdu a že prostě nebo že půjdu jenom fandit. Ale to se uvidí, no. Já myslím si, že pro mě by to byly taky jenom hrozně fajn závody a fan závody, tak jak pro prdel, kdybych nebyl na dosah tomu MVTčku. No jasný. A já jsem jako řekl, že ho chci a dal jsem sebe hromadu tlaku. No takže tvůj cíl je MVT v můj cíl kategorii. Je hitnout MVTčko, což je 742,5. A totalovali jsme? 707,5. Po přípravě. No je pravda, že bychom ty 3 týdny s Tomášem jako trénovali, tak dáme jako těžký single tady, těžký single tam, těžký single tady, těžký single tam a úplně jakože plánování nevyšlo zatím. Jako všechno to tak jezdím tak jako hodně jolo. Tohle, co to je naprosto můj plán, a jestli ty chceš něco jiného, go for it then. Jako já v reálu jako řekněme, že tenhle týden v době nahrávání tak jsem mečoval můj nejlepší dřep, dal jsem si PR na tahy a dal jsem si relativně jako PR na bench. Pomečoval jsem svůj jakoby jeden z nejlepších benchů, co jakoby pocitově a po rychlosti a všim. Takže jak nějak pušujem. Každopádně to, pro mě MVTčko by bylo fajn. Už jenom kvůli tomu, že mi to prostě jakoby ubralo trochu jakože těch nervů a takhle z příštího roku, nebo kdybych chtěl jít na tu republiku. Na druhou stranu jako pro mě by neměl být problém, když bych nedostal MVTčko tenhle rok, tak příští rok prostě udělat oblast jakože z tréninku prostě jen tak jako kvalifikaci, prostě hodit tam RB 8,5, 9 singly, klidně dám 2 pokusy a půjdu domů. Je to jedno, jako nemusím si dát 3 pokusy a prostě odjedu si něco příjemného a pak velký závody budou vaše republika. Uvidí se, co bude.
No jasný. Každopádně, co u tebe za cíl? U mě ten cíl je nastavený okolo 680 totál, no. Nice. Což je plus 40 kg PR. Zatím to vypadá, že by to všechno plus minus mělo vyjít. Ono počítám plus minus jako 245 dřep, 140 bench a okolo těch 3 kg na mrtvole, no. 140 bench, to už je budu muset přestat chikanovat. Ne. O 140 už není zase tak smutný. Jako. Ale Je, ale jsou to aspoň jakože dva závodní kotouče a trochu k tomu. A už to není jak no, těch teď 130. 130, že jo? Ale těch 130, tam máš kolár a máš tam pak jako tu malou 2,5, kterou tam ani skoro nevidíš. To je prostě takové, že to vypadá, že tam nic není. Taky tam nic není, jo. Těch 140, tam máš aspoň ten kotouč, ten 5kilový, který vidíš, pak tam máš 2,5, kterou sotva nevidíš a kolár. To je aspoň něco. Ale to, jako tam uvidíme, no, jako, no to teď vypadá, jako, že hitormy jsou tebe. Benče jednou jsou super, jednou příšerný podle pacičky. Ale ono je nejhorší, že já jsem prostě jedno krásný pondělí po tréninku zahlásil, jak je to vlastně super, že zvedáme to, co zvedáme. Ne. My jsme se bavili o zdraví sportovců a Tomáš říká, tak jako my jsme jako relativně zdraví, jako hlavěšky, že jsme to, co zvedáme, nás nic nebolí, my jsme zdraví, ale koukám a říkám, Kryple, chceš proplesknout? A Tomáš, co je? A já, kámo, já tady stojím a bolí mě záda, bolí mě koleno, bolí mě levej kotník, lokty mě boleje zápěstí, mám sedřený z vrepů. Co říkáš? No, a od té doby Tomášek trpí. Chlap 4 dny na to a největší problém bylo dostat se do dřepu, ne protože by to bylo těžký na zádech, ale protože mě kurevsky bolí před loktí, prostě oboje dvoje. A když už se zbavím dřepu a odjedu je a dokážu je přepušovat přes tu bolest, tak přijdou benče a tam je to co? Ještě horší. Je to teď takový jakože vtipný, no. Jako, třeba řekněme, že 20% našeho tréninku je rehabilitace, protahování, stretchování a různé jakoby techniky, které víme, které pomáhají od bolesti, no. 20% je cvičení a 60% je brečení na to, že to stojí za hovno a proč jsme chtěli závodit. Jako v reálu pro mě je zatím to asi příprava s nejméně bolestma. Což je jakoby smutný. Ale takže konečně začínám cítit, jakože nic moc zas tak moc nebolí. Jo, lokty prostě po těžkým dřepu bolej, ale tak na druhou stranu, co by si čekal, když se tam dá 260 kg na záda jako, a drž to. Jako je to nějaký ten efekt na to tělo toho mít bude. No. To asi jako musím nechat. Ale jako, to jako nějak to zvládáme zatím. My si z toho jako děláme prdel, ale tak. Jako zatím je tenhle prep hrozně super. Jasný, protože jsme jako těžký singly pořád. Nemáme žádný volum, máme minimum doplňků, je to těžký single každý trénink. Nemá žádný volum, já jsem svůj roční objem práce odjel v úterý v Praze na tréninku nohou, ale... To zní jako můj problém? No to zní jako tvůj problém, kde ty máš objem práce? Já v objem práce nepotřebuju, já jsem dneska 2krát vyšel tady schody. Do 6. patra. Myslím si, že to jako mě dost jakože sejvuje. Rozbil se výtah? Ne. Ale nějaký lidi tam čekali, já jsem nechtěl čekat s nima. Tak jsem šel. To je mega častý tady v paneláku prostě. Rozumím. Interakce s lidma, fuj. A hlavně ten výtah je... Ty jsi v tom výtahu byl. Ten výtah byl mega malý, když jsme tam byli my dva. Teď si představíš, že tam je tlustý chlap, tlustá ženská, pes a já. Počkej, ty nejsi tlustý chlap. Ne. Já jsem já, takhle tlustý chlap, tlustá ženská. Takže dva tlustý chlapy. No, jako myslím si, že jako
Jako jo. V reálu by to Vítek to možná neunes. To má být do 320 kilo. Ty dva určitě dohromady měly 200 kilo. No pes. Pes měl dohromady těch 20, viď? No. Každopádně jako já si ta příprava je fajn. Hlavně jako je to celkem chill příprava, moc nehrotíme, moc prostě jako není tam tolik jakože externích tlaků a něco jakože o něco jde. No Ještě jasný. tím jakože ty u tebe jako hitnout MVTčko prakticky není na kartách. A u mě to jako zase tak velkou roli nehraje. Jakože chtěl bych to hitnout, protože to je jakoby reálně v dosahu. Jo, znamená to jít kolem 80 na každém z liftů, takže 280 dřep, 180 táh, 280 bench. A 280 dřep, 180 bench a 280 táh. A pak někde musíme 2,5 kila. Takže prostě jako v reálu jediný, u čeho si nejsem, jakože jediný, co mi přijde, že prostě není jakože na kartách, taky ten tah. Protože tam prostě jako nemám páru a tam se prostě tah. To je tím, že si vole tahal tím skurveným gay stand s sumem. To není tím, to je prostě tím, že prostě tah pro mě nefunguje. Protože ten pocit je příšerný, necítím ho dobře, cítím ho úplně všude možný, každý opáčko je grind, všechno je na píču. Já vím, jak to budu dělat, já ti častěji budu říkat, že budeme tahat až na poslední chvíli. Prostě random, pondělí, místo dřepůčů staháš. Ono to nakonec nebylo tak náhodou. To budu dropovat. Já budu mít tam připravený. Ale ty to nechápeš. To není jako, že já bych měl nějaký mentální problém. Já si jako říkám, třeba dneska to bude dobrý. Ale prostě v reálu není. A mě už to jako ani mentálně nedeptá. Ale byl bych na straně, když mi tady to udělal, protože já se těším na dřepy. Já se na dřepy mentálně připravuju, já jsem šťastný, když mám dřepovat ten den. Minule jsi byl šťastný, že jsme šli benchovat, ale... No. Jsem ti zavolal. Dal jsem si double pumpu, Tomáš mi řekl jdem tahat a já. Tak jo. Ono nutno podotknout, že my jsme měli opravdu jenom benchovat a já jsem z látky říkal na nohách, že no, zítra jdu ještě tahat. Musel jsem dostat svým činům. Hlavně to je nejhorší, že ty jsi šel těžký single na dřep, nebo 2 těžký singly v pondělí, trénink nohou v úterý, tahy ve středu. A pak si tam stejně přišel, táhl si 2 na 270, jak největší čurák. Just why? Protože můžu. A víš co? Dneska bych si za to taky lísknul, protože jsem dneska se tak jako nosil. Zasloužíš. Každopádně nevím, ještě něco o závodu? Jak se těšíš? Krom jako Netěším. toho, že netěšíš? Jak to? Netěšíš se na české IPF? Netěším se, protože to je nová zkušenost a já nemám brát nové zkušenosti. A netěším se, protože jsem zvyklý mít závod hotový za 4 hodiny. Moje boxy trvaly třeba půl hodiny. Moje kvalifikace trvala 2 a 3/4. Jo, já jsem zvyklý prostě závodit kolem 3 až 4 hodin a nejsem zvyklý, že prostě odjedu dřepy a mám 2 hodiny prostě, než jdu benchovat. A mám 2 hodiny, než jdu tahat. A vím, že mi to bude mega vymrdávat, protože nemám prostě jakoby vychytané jídlo, nemám vychytaný jakože stimulanty, nemám vychytaný nálady, nemám vychytaný nic a je tam hromada času, kdy se musíš bavit s lidma. Nemusíš. Bo nemusíš bavit s lidma, ale kdy jako nemáš nic lepšího na práci, než koukat na závody, chillovat nebo se bavit s lidma. Jako je to taková prostě takový celý den, je to brzo od rána do pozdního odpoledne. Říkám, ty vole, jako mně chybí prostě ty 2 flighty, že prostě máš od 10 do 12 nebo od 10 do 3, do 1, máš 1 flight a pak máš od 1:30 do 4 druhý flight. A prostě první skupina tam přijde ráno. Na druhou stranu,
pro mě to bude fajn, protože můžu udělat cut jídlem, pak mám dlouhou dobu, než budu dřepovat. Jo, není to prostě takový ty 1,5 až 2 hodiny prostě před závodama, na co jsem zvyklý. Takže to je taky jakoby dobrý, ale netěším se na to. No ono každopádně pak je ještě taky jako problém v tom, že jestli s náma pojedou všichni ti lidi, kteří řekli, že pojedou, ty vole, tak to bychom vypravili školku. Jako v reálu já z toho asi udělám tak, že já jim prostě řeknu, jestli nějak přijedou. Starej se. Takže jako, já tam možná budu mít rodiče, takže jestli tam budou rodiče, tak prostě pojedu s nima. Bude pohodlí a v klidu. A pak si budou lidi, co budou chtít spectated, tak si prostě vezmou druhé auto. No já taky jako vezu jednu dotyčnou osobu. No a tak ty jedeš se z Prahy, stará. no, tak jako, Ne, jako asi... Tak, vole, co bych kurva proč bych jel z Prahy? A myslím, že jsi říkal, že budeš den předtím v Praze a... Můžeš mi říct, vole, proč bych do Varu jel z Prahy, když je to odsaď blíž? Protože vzdáváš osobu v Praze. Ne. Tohle asi bude off-air konverzace. Tohle asi úplně bude muselo být takový jako live, pokud... Takže tak. To si vyřešíme potom, protože já jsem velmi zmatený a já jsem měl pocit, že vím přesně, co se děje a ono asi nevím. Nevím, ale... A takhle je taková naše normální konverzace s Tomášem. On mi něco řekne, pak ten plán změní. Ale já jsem nic neměnil, vole. Ten plán je celou dobu stejný, no ty jsi prostě retard, vole. Si nemyslím. To je jedno, to se vyřeší potom. Každopádně to. Každopádně závody asi budou fan. Jo, jako fan budou minimálně těma lidma, jestli přijedou všichni. Nepřijedou, ty co znáš. Doufám, že nepřijedou. A prostě jako já mám momentálně dohodlý 3 handlery, protože to 2 z nich zrušejí. Podle mě to dopadne tak, že já tam budu sám se handlovat, protože prostě mi to všichni handleři zruší, takže uvidíme, no. Jako. No, protože jako já už od roku 2019 jezdím s malým fanklubem na závody po každý, alespoň jako teoreticky. Jedinkrát jsem nověl někdo jiný, vole. Co se dá čekat? Já bych tam taky nejezdil, je to nudný, musí něco dělat a je to hlavně s tebou. To bych taky skipnul. No podobně. My jsme už s Tomášem jsme se dohodli, že tam budeme jako každý jako vlastní entita. Ty zvláštní spolu, protože on bude závodit v těch lehkých účinách, těch slabých. A Petr zase v těch tlustých, no. A já se budu závodit v té jako ultimátní kategorii. Ne, to by si byl ve 120 Strong Boys. Ne, já jsem ve Strong Boys. Ne, máš Small Boys, to jsou 105. Máš Swole Not Boys. Fat Enough Boys, což jsou 120. Ne, máš pak Fat Enough, vole. Nekecej mi do toho. Máš Small Boys ve 105, máš Swole Boys ve 120 a pak máš Fat Boys ve 120 pluskách. Tak to je rozdělený. Žijí si v tom. Ale ty buď rád, že konečně překonal 100 kilo. Něco, co někteří z nás prostě už mají třeba 5 let. Někdo za půl roku přibere 15, viď? Mě jsem plný váhovku měl. Vyplnil. Kdo řekl, že budeš plnit váhovku? Ty, vole. Já? Tak nebudu závodit ve 100... Když do 120 nebudu závodit na 110. Mohl jsi závodit ve 105? Nemohl. Moje tělo nemá rádo 105. To říkáš ty? Kripe, ty jsi viděl můj minulý cut, tak nic neříkej. Já jsem tě dokonce viděl na 98 kilech, vole. Já jsem mě viděl na 96. No. A jak jsem trpěl? Teď si prostě sežral jednoho crossfitáka jen tak, že si šel okolo, vole. A říkáš, vyplnil se váhovku. Na 96 jsem byl ale hrozně slabý. Ty jsi slabý a tlustej, vole, co jako? Já jsem silný oproti tomu, co jsem byl slabý, takhle.
v té době, na těch 90, vždycky, když jsem dělal ten cut, tak tam jsem failoval vždycky 15. Nevidím tu změnu, ale Vidím, jak je za 240, tak to failuju. no nic, ale To je celý mám pocit, že tady je 25. ideální čas to prostě zakončit a Ne, ten byl 15 minut zpátky, jo. takže tak. Každopádně jako, co se dá si čekat. Každopádně, kdo nás tam potká na závodech, tak to bude Jste fajn. pozdravit i Peťu. Čemu zdravíte mě a na Peťu všichni serete. Já v pohodě, já to takhle mám rád. Ne, běžte za ním. On je Pokud mě hodnej, vidíte, že mám sluchátka a vypadám na sraně, Mluvte na taky mě něj. za mnou nechoďte. Mluvte na něj, on to chce. Že tady slyšíš, co to chceš? Jdi do píči. To Pak bude asi třeba interakce. konečně třeba něco zvedne na tom tahu, když je takhle naserete. To nebude fungovat, protože ty mě sereš každý den na tahu. A pořád jako se to nějak neprogresuje. Já už jsem dal nějakou interakci s tebou, když máš sluchátka. Nevím, co myslíš. Už mě nebaví tě vysírat tak moc jako předtím. Jo. Happens. Stárnem. Každopádně. Tak to zapíchnem. Takže kdo to doposlouchal, tak je mi vás líto. Mějte něco lepšího ve svém životě. Třeba Peťu. Mějte se hezky, nebo třeba toustr ve vaně. Mějte se hezky. A zdar. Plus.